scary, right? This is VR game with Gorilla Tag Locomotion. Asi si říkáte, co se to děje. Takže čau, vítám vás tady u dnešního videa a je tak trochu speciální, protože ho natáčím před prvním dnem školy. Za 15 minut mám jít do školy, takže to je takový speciální video. A taky je docela speciální, protože tady nebude o nějaké hře, ale bude o tom, že programuji tu moji novou hru. Jakož asi někteří víte, jsem docela dával líky na Discordu, takže někteří už jsou v obraze, ale někteří to nechápou. No tak já celý život, no vlastně jo. Už od malá jsem dělal na Scratcher, na tabletu jsem si programoval malé hry, ale tak jako to se ani nedá nazvat programování. Potom jsem přišel na Scratch, kde jsem docela dělal pěkný projekty na to, že to byl tak jednoduchý. Takže to je formula. Máme tady prostě skript, jednoduchý pro formuly. Pro shooter, strom, všechno bude tak podobný. No. Jo, mezerník, aha. Protože blikám. Jo, nerozbil jsem to zatím, dobrý, zatím to funguje. Zkusím nabourat. Oh shit. Pel. Jsou šílený grafický efekt, oh shit. Co jsem to udělal? Já to rozbil. Hej, já jsem myslel, že ta hra byla krátká, ale ona je strašně dlouhá. To radši už nepojede, jo, tunel, aha. Jo, do toho nebudu bourat. Protože tunel, uvnitř tunelu. A kaktus. Ona je to rád. Kam mám jít? To má fakt nějaký příběh? Tady už si pamatuju, že tady už jsem to dál neprogramoval. Jo, čekaj, první zapnout motor. My máme Tubecraft, teď se tam renduje mapa. Vím, že nějak se jako, jo. Takhle dolů. OK, ale já si hádám, že je to pěkný. A hlavně tam možnost, že jste si mohli vzít takhle bloky, které jste měli. No a že se takhle dalo stavět v gridech, což jako pro mě to byl pokrok. Taky jste nima nemohli projít. Prostě jsem se tady vyhrál s hitboxama, jakože že jste do nich ani nemohli skoro skočit. Tady co jsem nejvíce pyšný. A dobře, tady máme prostě hru. Prostě takhle tady máme klasické Five Nights at Freddy's. No, takže doleva to vypadá takhle, to je to okno, tady vidíte. Tam skřípnu mu hlavu. Tak, slepá, nějak se tam jako... Fuje, ale to je hnusný. Nádherná věcička. Jo, a máme good ending s hodinama letající. No a prostě máme tady mod třeba nesmrtelnost, nebo máme tady bonus, kdy tady máme prostě popis všech těch, což je hustý, jak se pohybují, jak se útočí, jaký mají strategie. Je to pěkný prostě, no. Tady dokonce i máme příběh. Odjela jsem na jednu noc. Hlavně se nedívej na ten film o zabijáckých robotech. To je dobrý, co? Co? To už je konec filmu? Co se to stalo? Potom jsem přešel na Visual Basic, tam jsem taky něco zkusil udělat, jo? Takovou skákačku. A potom jsem chtěl zkusit na Unity, což jakoby se úplně nepodařilo. Takže to se Šiškou 7, neboli Robotem 23 programem přes ChatGPT. Ale ono, abyste ty skripty seskládali, tak musíte mít za prvé zkušenosti s tím Unity. To má nejvíc Robot 23. Já modeluju modely a taky úplně to nefunguje, jakože vygeneruj mi skript na hru. Docela je to občas potíž to tam popsat, protože ten chat má doslova kilometr, kdybyste ho viděli. No ale to nevadí. Prostě musíte rozumět.